už je mám těch tisíc dlouhých roků. La. Za balkónem la, nad modrým mořem. Mezi žlutýma kopretinama a rudýma vlčíma makama. Větry vlňaví. Tam spolu mety jsme polovali. Jo, co jsme tady dělali? Běhali jsme, skákali jsme, chodili jsme po břehu. Koukali jsme na modrou oblohu. Olejem olivovým jsme se natírali potom. Mocnýma palastinejma stromama ve svatých hájích. Jsme tančili krásný hrníčky. Jo, vázy amfory všelijaký bachratý čajový konvičky. Hrníčky pelelele jsme vyráběli a hezký ornamenty. Tomu jsme měli pár jedenů. Bavy byly svěží, červený, žlutý, hnědý, modrý, zlatý, zelený. A kde to bylo, kdy to bylo, ta naše Atlantida je tady za oknem. Ve větru v šumění vln je tady ve skále. Na ostrově Atlantidy mojí a tvojí tady. Vílo moje zlatá slune. Vlňavá větrná, teplá pevná kamená skalata, zelená. Hvězdatá, stříbrná. Jo, kluci, holky, tak tady to bylo na Krétě, je to naprosto teď dokázaný a vyzkoumaný, že od roku asi 3000 přonulo až do roku 15 přonulo před naším letopočtem, jak jsme se učili ve školách. Jak počítali ten čas tenkrát, rozhodně si neříkali, žijeme v roce 2000 před jejich letopočtem. To nemohli vědět. Ani to nezajímalo, že za 2000 let nějaký patriarchové válečníci, vládci se navzájem budou mlátit vo hlavu různý ideologie, jaký kněží a císařové a Římani a Hebrejci, jo, po
potom ukřižují jednoho z těch, který už toho měl plný zuby. V podstatě ten náš slavný Ježíš prostě byl, pokud ho dovádeme nějak vysledovat naší sympatii. Tak to byl jeden z mnoha citlivých, přemýšlivých, hlavně citlivých mladých lidí, který toho už měl plný zuby, tedy toho honění a sloužení a napínání svojí vůle na žentou strachu a povinnosti. Protože nějak se v něm projevovala ta stará Atlantida naše tady na Krétě, jo. Pak to není daleko, jo, přes to Libijské moře, do Izraele. A říkal, kluci, holky, nebudeme tady s nima bláznit. Sedneme si venku na louku. Budeme brnkat na liru, jo. Povídat si budeme krásný příběhy. Pomáhat si budeme. Rozdělíme se o to, co máme sebou, aby jsme nemuseli odejít hned. Domnívám, že možná dokonce vyučoval nějaký terapeutický techniky, masážní a cvičební, aby ty lidi byli opravdu v pohodě. Jako to bylo 1000 let tady nejmíň, jo, na Krétě, jo. Předtím než... kolem takového toho 16. století přunulo, začaly pronikovat ty barbarské kmeny, achajské a dorské. Z Asie sem. Skutečně, když tady bard, básník a milovník moře, skal, hvězd, slunce, a když se tady skutečně byly ty svatý háje, takže nechyběly nám tady stromy, jako mi chybějí dneska. A když tady žije dlouho a na té náhorní plošině lasy, ty tam jsou i ty stromy, jo. Cítí něco z toho velkého, dlouhého klidu, který tady byl. Moderní technologie, jo. Nebyla prostě. To by byla obrovská výhoda, protože dneska nás nutí všechny ty přístroje k tomu, aby jsme je obsluhovali. Mysleli jsme si, že si pomůžeme tím, že si uděláme... Ten můj kamarád tady pracoval, pracuje na svém domě nad mořem, jo. Tak, dře tam jako normálně otrok, ještě si musí zaplatit pomocníky a mají stroje, bagry, takový míchačky a já nevím co všechno, do džípy, vozí materiál a staví prostě takovou pevnost, jo. Na věky věků z těch kamenů, jo. Thank you.
Když tady je to oprávněný, když si vykácel ty stíný háje, jo. Oni si je nevykáceli, oni je vykáceli Benátčané a Římané na stavbu lodí, jo. Taky mi zmizel stín a teď tady je skutečně vedro v létě. Musíte zalíst do baráku s tlustýma zdma, aby tam měli stínný chlad, jo. No ale proč to říkám, že prostě dřou makáje. Pořád má nějaký spěch, aby to stihli, aby to mohli pronajmout. Když se ho zeptám, kolikrát byl u moře do lesy zaplavat za 20 let, kdy na tom dělá, jakoby. Tak asi třikrát, jo. V pauzách tam kouřej a koukaj do mobilu a telefonujou. A přitom by mohli žít jako ty Mínojci tady před tisíci lety, před 3000 lety. Naprostě ráje, jo. Ale moderní technologie, moderní finanční systém už jim to nedovolí. Nechali se prostě přesvědčit, že to je důležitý mít. Předměty kolem sebe, pozemky, předměty, auta a obsluhovat je. A těch je pořád stále víc a víc a víc a míň a míň je v prostoru duše. Na ty krásný průniky. To krásný splývání. Větry vanou. Když vlny šumí. Když jo, dlaně jsou pálena sluncem naplnění. Když jo, volá lalala, skoky, výskoky, jen tak pro radost z pohybu v kostech, co v alech, jo, se rozběhly. A vlasy tvoje zlatý, jo, moje pradávna na ramena ti padly. La, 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 la. Tak v tom těch tisíc dlouhých roků voní pluje šumí a la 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 ta da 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 da. Duše, těla, ramena, kolena, jo, zálivy, hory, vrcholy, slunce, hvězdy, větry, skály jsou propletený. Prameny vody čistý z hor zasněžených tečou dolů.
a nejsou spoutaný do trubek. Balalalalala v těch potůčcích. Brouzdáme se spolu na horách. Jak v Konoších, jo, jsem to chtěl jako malej klub. Takže i u nás v tom slavianském království by byl takový život možný ještě. Co však uděláme s tou moderní technologií, jo, která nás nutí neustále spěchat podle abstraktního času, specializovat se pro nějakou činnost, aby jsme obstáli na takzvaném volném trhu. Tyjo. Na trhu normálně materiálů, schopností, na trhu duší. Tyhle. Že nám ty duše vytrhávají. A didi, pa, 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 pa. Všecko to nám vytrhává duše z toho proudu přirozených obrazů, didi, a citů a věmů a dotyků a vůní a barev a forem a tónů, který se kolem nás šíří, když jsme beze spěchu v nějaké krásné krajině. A jsme zdraví a nemáme hlad ani žízeň, ani nás nikdo neterorizuje nějakým blbým žvaněním. Ale i ty lidé tady, kteří by to mohli, jo, protože jsou tady doma, mají tady už zděděný políčka a pozemky, tak si koupí velký auta a jezdí s nima po prašných silnicích, pak si sednou večer vyčerpaně pod televize, na který se moc ani nedívají, kouřej, koukají do telefonu. Jak se to někdy často stává v těch kafenionech, i když někteří ještě si povídají a hrajou třeba karty aspoň. A včera to dosáhlo vrchol, když jsem viděl, že na té plazmové obrazovce lítali nějaký vybičovaný atleti. Soutěžili dva týmy v takových těch, jak je to dneska moderní, vymyšlených deseti bojích. Nejdřív prostě vylezli na klouzačku. Sklouzli dolů. Velký vejšky spadly do vody, přeplavali bazén, přeběhli, šplhali se, přeběhli nějaký pískoviště velký. Pak přišli k zábraně první, schodili si dolů nějakou rouru z drátu, kterou prolezli. Běželi dál, pak si schodili padací most, běželi dál. Nějaký překážky přeskákali, podlezli nějaký překážky a na konci, kde museli hodit míče do nějakého koše. Jo. Zajímavé bylo, že skoro všichni, 90% asi, netrefili, jo, ale byli vybičovaný hrozný svaly, měli, trvalo jim to nejdýl, než trefili ten míč do té
toho koše, jak bude zrušený. A potom tam byly týmy a lidi a diváci a kamery a všichni řvali a radovali se z toho, že vyhrajou, že budou první, to o pár vteřin. A kousek dál seděli normálně stařenky a stařečkové normálně v černých oděvech, v kafenionech, vyčerpaný a s bolavýma zádama. Protože jim nikdo nepomůže, jo, na těch políčkách, jo. Ty uspěchaný borci potom normálně se vysprchovali a hulákali do telefonu, kam půjdou na párty. A za 10 let takovýho života byly z nich trosky. Ale měli na konče. Dělali reportéry zase jiným mladý bláznivý, který někdy běhali nebo připravovali válku, tyjo. Jo, pak hnedka do toho vlítli nějaký tryskáče na té televizi. Tak když člověk ty řeči nerozumí, jo, tak je to docela jako zajímavý, co kouknout, jak je to praštěný, jo, protože ho nezavádí do přemýšlení ten jazyk. Pak tam borci leželi, seděli jako normálně vosy nějaký napušený s obrovskýma helmama v těch tryskáčích a řítili se nad krajinou, až vyhrožovali asi, že tam skladí nějaký bomby. Takže vidíte, jak ta moderní technologie, ty přenosy informací a ty stroje všelijaký. Berou možnost klidně naslouchat šumění větru a von dali dá. A spolupracovat spolu při ruční práci, při nějakém pomalém stavění vlastního příbytku. Kdy si necháme jako ukázat krajinou, kde to má být. Na kraji lesa tady. A jak hezky si to krásně pomalu vyzdobíme. Protože nikam pospíchat nebudeme a voda tam bude čistá a vzduch bude příjemně vonět. A nebude tam žádný úředník, který od nás bude chtít prachy nejdřív vůbec za to, že smíme žít, jo. Že tam můžeme bydlet, jako. A pořád poplatky dál, jo. To je přece sebevražedný systém, je to. Nikdo nesmí vlastnit víc půdy, než potřebuje pro svůj život. A všechno ostatní je volný, jo. A kdo tam najde nějaký místo a usadí se tam, to má na to právo. Jenom potom je možno v klidu naslouchat, jaké formy, jaké barvy, jaké prostory nám ta krajina sděluje, jak tam budeme bydlet, jo. A podle toho bydlení, podle se naše bydlení na zkoušku, když si představíme, tady budu mít kuchyň, co tam budu dělat, co potřebuju, kam se budu dívat z okna. Do toho si to uděláme. Z místního materiálu.
a ten dlouhý čas, který stráví mě tím hledáním své vlastní inspirace, jo. To je krásný čas, jo, bez nás naplňovat a všechny ty schopnosti, dovednosti, které tam tedy rozvineme a provedeme, jo, tak to bude náš svět, tam si upevníme tělo, duši i ten charakter. A klidně si přitom můžeme jít zaběhat v lese nebo po kraji moře. Nějaký den vynecháme zcela tu práci a půjdeme na delší výlet. Když nás něco přitáhne, třeba měsíc bude zářit na mořskou hladinu nebo jezerní krajinu, tak si sedneme na bárky, jo, na kánu a pojedeme se projet. A každý den ráno, já teda alespoň a moje víla, budeme ležet také na královském loži. Bart a víla v tom našem slavianském mínojském království a bez spěchu budeme si vyprávět, co nám se v obrazech a v citech jako rozšiřuje. Podle toho, jaký je venku vítr, jak je tam, jaký byl v noci měsíc, co jsme dělali včera a co tedy bychom měli dělat dnes, co se nám ukazuje. No a takových tam bude královen a králů, tam bude víc. A sem tam se sejdeme k větším poradám, jo, kde se budeme spojovat, budeme ty svoje obrazy a ty svoje melodie. Ten král a ta královna, který budou mít nejkrásnější svůj příbytek, protože měli nejkrásnější jakoby inspiraci, tak ty začnou hrát. Nebo vyprávět o tom svém vidění. Pozvou ty kamarády k sobě. A kdo bude podobně cítit a vidět, tak se přidá na jiný nástroj třeba, nebo ty média jsou různý, můžou to jenom vyprávět, můžou to tančit, můžou to brnkat, můžou to všelijak vyjatřovat svého jádra. No, ostatní si přidají. No prosím, a výjdou ven potom a postaví si nějakou společnou stavbu, nějaký chrám, jo. Třeba otevřený svatý háj a tam si udělají krásný lehátka, prameny, tam budou zručet, kytky tam budou vonět. Jo, že jo, to jsou sny. A také to bylo 1000 let tady, představte si to. Kdyby alespoň jste měli, já nevím, rok, jo. Půl roku, jo. Kdy to můžete takhle dělat a nikdo vám nebude vyčítat, že neděláte nic jiného.
budete mít dost potravin a dost možností se uživit bez toho, abyste někoho museli něco prosit, abyste museli něco kupovat. Nikdo vás nebude sprdávat, že se flákáte. Žádný úředník se neodváží poslat vám nějaký debilně formulovaný text, že musíte něco zaplatit. A kamarádi kolem a kamarádky vás budou v tom upevňovat, udělat podobně. A víla krásná. A holka malá krásná. Budou přidávat i svoje tóny do toho vašeho preludování a smění. Tisíc dlouhých roků. No a co se děje? Místo toho nad hlavou vám zahrmí tryskáče. Borci, politici si vyhrožovat budou. Tisíc rozhlasových a televizních stanic skřípe do éteru. Nesmysly, ošklivý. Zapomeňme na to, to je prostě konec, jo, protože spěch a příliš moc soustředění na moderní stroje vám znemožní prožívat morfická pole, jak se říká, krajiny. Jo. Ta inspirace je v nich. Jo. Kam až se dostaly ty moderní společnosti, je vidět na tom zbrojním průmyslu. Ty mladí kluci, kteří tam jsou všichni našponovaný na ty obrazovky, jo. A neustále jsou připravení zachytit cizí rakety. No tak, co to je za život, jo? Jezdí v těžkých strojích, jsem tam oblečený do uniform, připravený všude vstyčit raketu svoji. Místo, aby se milovali na vonavých ložích, jo, při otevřených oknech paláce Knossos, jo, kde by si kněžky života nosili voné nápoje. Jo, v těch dlouhých pohárech, které jsou vystaveny tam v archeologickém muzeu. Jo. Dlouhé štíhlé poháry, jako býčí rohy. Jo. Se potom styčou jiné rakety, že? Když to řekneme metaforicky. Tak tohle to všechno mi tady připadá. Valí se to na mě z balkónu slunečního. Když se ráno probudím. Jo. A cítím, že by bylo potřeba velice málo energie, prostředků na takový život. A naopak, právě to naopak, lidé vydávají obrovské množství energie. To, aby zničili životní prostředí a sebe samé. Tě. Protože v aktivním vytržení prostě do akce, do boje, do práce, do špekulace, do prodeje, nákupu,
přesunování sebe i zboží sem tam, za účelem hledání zisku, profitu, jo, je naprosto protikladné té, pardon, schopnosti pasivní inspirace, která je nutná, aby vás takový tvůrčí život, jo, vyplňoval, a ne, abyste tam seděli a netřásli se jako nejistotou, co budeme dělat, to je nuda, pusťte rádio, pojďme někam jinam. Jakož tady nemám tu svoji malou vílu a tu velkou. Ale jsem tak dobrý, že můžu číst v tom morfickém poli bájné Atlantidy, tak už se mi zjevujou. Jo, ten můj pes na mě tam určitě čeká už. S balkónem. Ten je živej, co? Zvědavej. Nikdy nebyl nikdy jinde. Než tady u moře. Potom píšou velcí spisovatelé tlusté romány o tom, jak to ztratili. Velcí filozofové nebo i spisovatelé nebo umělci dokážou přiznat, že měli v dětství nebo v mládí několik takových hlubokých zážitků, prožitků, kdy splynuli s tou krajinou, jo. A pak to hledají celý život, jo. A sepisujou důvody, proč to ztratili. A mnozí se jako utrápějí, tak nějak vyčerpají tím sepisováním důvodů, proč to ztratili. Jako. Da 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 da.
Tak to my dělat nebudeme, no. My to budeme žít, jo. Pa-na-na-na. A ti ty ostatní borci vůle makají a bojujou a spořej a co já vím. Navzájem se podvádějí, špekulujou a vyhrožujou, jo, a obsazujou. No a když přitom tedy jaksi ztratíme tu energii nakonec nějak, když nám dojdou životní síly, no tak co? To je přirozený růst a zánik. Zvednou svoje hlavičky na jaře a když přijde podzim, tak uvadnou. Ale už rozhodili své semínka a další semínka zase na jaře zvednou hlavičky. Vítr mě zatáhal za prostěradlo. Protože tady na bájné Atlantidě ráno u otevřeného balkonového okna se Bart přikryje bílým prostěradlem. Objevuje svoje víly, jo, tu EO, hlavně tu povní rozpřesku. A chystá se tedy vstát. Vkládá si liru, svoji kytáru, tedy na břicho, na žebra, na ramena, na nos, na čelo a vylaďuje tak všechny svoje holky buňky, jo, aby byly rozdováděný a roztažený a roztoužený potom nabírat ty vůně a dotyky a bašty, pomeranče a avokáda a td a td, jo. Se tedy, že se jim to líbí, jo, těm kostním buňkám a těm svalovým nervovým buňkám, z kterých tedy je složeno moje tělo, jo. A jak již víme, moderního panpsychismu, jo, filozofie panpsychismu, že vše je oduševnělé a z moderní kvantové fyziky víme, že dokonce i ty skrytý kvarky a bozóny a leptóny a hadróny jsou na tom márným světě normálně mají nastražený svoje uši, jo. A říkají si, kam budeme kolabovat, jo. Do jaké té možnosti kvantové budeme kolabovat, jo. Aby tedy z tého pole možností vznikla skutečnost, jo. Musí ten kvantový svět se rozhodnout pro určitou fakticitu. A má tedy i ten kvantový svět určité oduševnění.
to prosím přiznali už i ty nejrenomovanější kvantoví fyzici, jo. Takže si představte, kluci holky, že ty osamělý fotony a bozomy a kvarky a neutrony, elektrony svištějí úplně normálně bezprizorně, jo. Tím kosmickým prostorem. A najednou vycejtí normálně barda, jo, buddy. Jak na mínojském divanu, jo. Rozvibroval prostě krásný prostor, jo. Tak už tam letěj, už se tam poskládaj, roztančej, protočej, propletou kosti, svaly, pomalalala, všelijaký tekutiny, nervy, osmózy, palalala, redukce, okysličování, dechání, všechno teda vyladěj, aby v tom pájným království na břehu moře dlouho žili pamaridarida, aby se tam zvílou slunce palala rána palala. Rozbřesko milovali palala. Svoje uši, elektroni, bozomy, jo, kvarkové a leptoni slastí, jo, položili. Už jsou pola pohlazený tu života plnou melodii. Chodit, běhat, skákat, plavat, baštit, milovat, malovat. Můžem, když tam spadnem, se pro to jako pro možnost, jo, rozhodíme tóny svoje. Rozšíříme pole duše svoje.
co je ve mně. Země, co je země, je ve mně. A vůbec už se nebojíme, že nějaký nebudem, jaký by jsme prej bejt měli. Když těm drakům prachu smlouva paragrafům by jsme sloužili. Jen tak se proměňujem. Malalalalala. Plujem v náruči země naší. Elektrony. Větry, vlny, bozomy, slunce, fotony, taky přelaďujem celý tyhle kouzelný světy, celý tyhle nádherný květy. Malujem a milujem, vůbec nebojíme, že nějaký nebudem, jaký bysme prej bejt měli, kdyby to těžko, jo, všelijakých jsme chodili. Zákony mrtvých, jo, světu jsme splnili, pambady dady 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 dady. A jsou tam. Doufám, že ty moje elektrony potom, ale tohle už máte zachycený, že už mi ty větry hvězdy.
hasí láze. Opalovala je tam někde moje EO. Víla moje hvězd krásná už letí. Ve spirálech zlatých vodopádek času hvězd slunce světla už se točí. Víla moje EO. Dělky máme 13. dubna léta páně 2018 a teď jsem skutečně 4 měsíce tady proudoval na břehu Atlantidy. Tak čekám na vaše melodie o obrazy a už jsme tu našli Atlantidu začali zase znova objevovat a tím jí vlastně stavět. Impregnujem si ji do morfických polí naší biosféry, teda biosféry Země, která je v tobě i ve mně. Vítírek skutečně je vlňavej, svěží, rozespívaný, sluníčko tam je. Tak jdem na ten balkón.